pondělí 9. ledna v podvečer se téměř 400 sportovců z celého Příbramska a jejich rodinní příslušníci sešli ve velké scéně divadla Antonína Dvořáka v Příbrami, aby se zúčastnili slavnostního vyhlášení ankety Nejúspěšnější sportovec roku. Šanci na zisk některého z vyhlašovaných míst měl každý z 50 nominovaných sportovců. V hledišti Příbramského divadla vedle sebe seděli fotbalisté i hokejisté, cyklisté nebo gymnastky a samozřejmě řada rodinných příslušníků. Pořadí se vyhlašovalo v kategoriích jednotlivců do 5. místa a mezi kolektivy do 3. místa. Program provázel zkušený moderátor Radek Šilhan, který dodal průběhu profesionalitu a dokázal svůj přehled, který zároveň uplatnil v rozhovorech s jednotlivými sportovci. Přítomní měli možnost shlédnout i vystoupení zpěváka Bohuše Matuše nebo slyšet oficiální hymnu ankety zpívanou Monikou Agreby. A kdože si přišel na pódium pro ocenění za svou práci v minulém roce? V kategorii kolektivů do 18 let i nad 18 let vládl aerobik, zvítězila totiž děvčata ze sportklubu Oxygen Příbram. Jediní mistři světa mezi 50 nominovaných. Druhé místo mezi dospělými patřilo volejbalistům a třetí bratrům Čermákovým, kteří jezdí se carcross. V mládežnické kategorii skončil druhý tým Gym Junior Sokola Příbram a třetí kluci z první FK Příbram ročník 1994. Mezi jednotlivci se sice vyhlašovalo o 2 místa více než u kolektivu, přesto nebyla volba vůbec jednoduchá. Vítězi se staly 4-násobná mistryně republiky cyklistka Anna Drdová a brankář první FK Příbram Aleš Hruška. V kategorii dětí ocenění za druhé místo převzal čerstvý talent roku České republiky v kategorii mladšího dorostu Dominik Mašek z první FK Příbram a třetí skončil příbramský plavec Ondřej Topič, který loni získal celkem 46 medailí. Mezi dospělými doplnil stupně vítězů rallyový jezdec Jan Černý. Na třetím místě byl běžec Jaroslav Dražan, jenž v roce 2011 ve všech závodech na Příbramsku pokaždé doběhl na stupních vítězů. Jedinou anketu, kde rozhodli hlasy čtenářů příbramského deníku, který byl také pořadatelem akce, byla hvězda deníku. Na základě došlých kuponů zvítězili fotbalisté první FK Příbram.